Mám pro tebe chutný, ale hlavně zdravý čaj z ledových kostek, který vyžene úplně všechny bacily. Hele, vydrž, vydrž, sleduj, vydrž, prďka, vydrž. Já to říkal, hele, zázrak. Potřebuješ jeden větší pomeranč, zázvor, přesný gramáže najdeš v popisku videa. Citron, všechno oloupat a nakrájet klidně na větší kousky, protože všechno se bude mixovat v mixéru. Šup s tím teda do mixéru. Dále přidej lžičku z kořice, lžičku pepře a 2 až 3 lžičky medu. Jdeme mixovat pořádně do hladka, neši to, ať tam nemáš velký kousky. A jdeme plnit tvořítka na led. V mrazáku jsem to měl asi hodinku 2 a už to bylo ready na použití. Určitě vyzkoušej, protože už jen z jedné ledové kostky si uděláš silný čaj, který tě postaví na nohy. Jestli se ti video líbilo, dej mi tam like a klidně mi do komentáře napiš, jestli mám připravit další podobné video.